Ve velkém sále kulturního střediska Lovoč byla 7. dubna zahájena tradiční velikonoční výstava. Členky řemeslného sdružení Šance i další malé rečky zde předvádějí zájemcům zdobení kraslic a velikonočních perníčků. K vidění jsou malované kraslice, zdobené perníčky, výroba vizovického pečiva, paličkování a výroba figurek z kukuřičného šustí a dalších velikonočních ozdob. Vystaveny byly i stovky kraslic od nejmenších křepelčích až po veliká pštrosí vejce. Vajíčka jsou zdobena rozličnými technikami. Nechybí ani krásné velikonoční věnce z buksusu a vajíček. Své místo zde mají i ukázky maďarského folkloru. Hlavně tady můžete uvidět velikonoční suvenýry a velikonoční výzdobu tradiční. Na zahájení výstavy vystoupili také sbor Koťata ze základní školy Sady pionýrů i dětský divadelní soubor Klíček. Předvede pohádku o perníkové chaloupce a též vystoupí sbor Šance na druhou s nově nacvičenými písněmi. A jak se chystají na Velikonoce u vás? Zkoumat tradiční zvyky a nezbytnosti velikonočních svátků se vydali mezi Litoměřičany studenti mediální komunikace. U nás Velikonoce a hlavně s dětma, hlavně je to pro děti, takže čokoládový vajíčka nakoupíme, zajíčky, aby měly děti radost. Asi klasicky barvíme vajíčka, děláme kreslice, no, máme vyzdobíno, že jo, dečky velikonoční a takový ty klasika, no. Jo, a pleteme pomlásky. Tak už nemáme žádný malé děti, tak jako už normálně, když přijde někdo takhle, co bydlí vedle, tak jako máme připraveno pro ně, ale jinak jako už jsou Velikonoce. Člověk ani si nepamatuje, že jsou pořádně, no. Jako normální Velikonoce s pomláskou, s vajíčkama. Beránek, mazanec, barvíme vajíčka, přijdou děcka na koledu, děláme kuře plněný nádivkou, normální Velikonoce. Tradičně, ale já pospím. Já to vůbec nedržím tohle. Jo, co jsou ty tady babičky? No, tak asi normálně ne, já nevím. Obarvíme pár vajec, víte, a jo, který si teď koneseme a holky půjdou hodovat a kluci taky a je to vnoučata.